A vítám vás v, řekněme, nejmodernější generaci robotických budov Amazonu s kódovým označením BRV2, což je označení, které udává nejbližší mezinárodní letiště, což je Brno Tuřany. A ta dvojka, a to je jenom kódové označení naše, aby jsme viděli posloupnost těch budov. Je to budova, která má obslužné přízemí a tři plně hodnotné nadzemní podlaží. To zastavěná plocha tu budovou je 51 000 metrů čtverečních, nicméně využitelná podlahová plocha je nějakých 187 000 metrů čtverečních přibližně. Ty tři robotická nadzemní podlaží jsou určena ke skladování. Je to v podstatě pro nás skladovací prostor. Tam uvidíte největší část té robotické technologie, protože to je v podstatě rozdíl téhle budovy proti těm tradičním budovám nerobotickým, že ta repetitivní část, repetitivní práce, kterou zaměstnanci tam dělají, to znamená to chození mezi jednotlivými regály, to zaskladňování položek na volné místo a potom, jakmile zákazník objedná, tak vyskladňování z regálu, tak to tady, ten pohyb je nahrazený právě tím, že ty regály, ty police vám přivezou roboty a to zboží čeká na to, až ho jenom z těch polic buď tam vložíte, nebo jenom z nich vyndáte. Jo, takže samozřejmě je to zefektivnění celého procesu. Není to náhrada lidské práce, což se mnohdy mylně domníváme, nebo takový dotaz jsem měl. Je to o tom, že je to zefektivnění. To znamená, my jsme schopni tu položku zákazníkům, ke koncovým zákazníkům, dostat daleko rychleji a daleko efektivněji. Stejně tak, jak jsme schopni efektivně využít plochu skladovací, protože jednoduše mezi těmi regálními policemi nejsou mezery. Jo, nejsou tam uličky, kterými potřebují zaměstnanci chodit. Ten robotické patro je kompletně obehnané plotem, zaměstnanci tam nesmí, i z důvodu bezpečnosti, to je jedna z nejdůležitějších věcí, které naše zaměstnance hned tušíme, jakmile přijdou, je bezpečnost. Takže nesmí na to robotické patro vstoupit. A jsou vlastně ty stanice, na kterých oni se pohybují, zaměstnanci jsou na obvodu toho robotického patra. Takže ty tři nadzemní podlaží jsou identická, rozdílný je to spodní. To znamená, procesy v této budově se dělí na inbound, to znamená vstup výrobků nebo produktů do budovy, až po jejich zaskladnění, to znamená vyložení kamionu, jejich příjem, převezení na robotické podlaží a zaskladnění do těch polic, tak to je inboundová část. A pak je ta outboundová, která nastává v případě, že je zboží objednáno, takže musíme zboží vyskladnit, odeslat zase do toho obslužního přízemí, tam musíme zabalit a poslat na tu správnou destinaci a naložit do kamionu, který tam již tam. Otázka, co pak je to tam na té zemi nakreslených těch robotů? Není to žádnou výhru. A je to srdce, ano, byť těch, v tom XY soukradným systému to jde poměrně obtížně, tak se to povedlo technikům, takže můžeme i srdce pryč. Práci. Tak, takže to byla krátká ukázka. Já moc děkuju inženýrům za řízenost. A takže to jenom, abyste věděli, že se s nimi rádi hrát, že nejsou jenom na práci. Položky k němu jezdí. On nemusí procházet
celou budovou a tu poločku vyzvedávat, byť i, ten, i v tom starším, v té nerobotické generaci budov, ty algoritmy pomáhají, takže těch kroků mezi jednotlivými položkami je výrazně méně, protože on je naskládá k sobě tak blízko, jak to jen jde, vždycky vybere z toho mraku těch objednávek, které jsou určené pro tu budovu, tak vybere ty, které jsou nejblíž sobě umístěním, aby zaměstnanec toho nachodil co nejméně. Nicméně pořád ztrácí nějaký čas tím, že chodí mezi těma. Do portu, teď tady se vyne podel první budu.